Co všechno v dnešním díle uvidíte? Já ho dostanu, počkej. Tak dobré. Pak ale jdou po nás dva creepři, tak opatrně. Beru tady toho, beru tady toho, bereme, bereme, pojď! Oh, tyjo. Dobrý. A skeleton! Další skeleton. Ty já vůbec nestíhám, ty krása. Je fajn, masné, tady je ropa. To je největší lozi skoro fit, co jsem kdy v životě viděl. Tohle? Ne, to jako sarkazmus. Počkej, ale to je možná tady to pramení, ne? No, čekaj. Tak. Jo, dobrý. Tak čau, teď je tady ke Michal a Čeky. Ahoj. A vítáme vás u třetího dílu z naší Teky série a co v dnešním díle budeme dělat, to nám poví Čeky. Půjdeme zpátky nahoru pro gumu a asi se začneme udělat nějaký ty elektronický přístroje. Jo. A taky bychom mohli... ten druhý a třetí díl téměř řetka po sobě, jako já jsem si tam ještě něco dovytěžil a našel jsem tam trhlinu, čili tamhle vidíte, že jsem si tam dal waypoint a teďka ještě tady se nám v trhlině spawnul velký slime, ale vůbec skočil do lávy a já jsem to už nestihl, takže umřel a nemám ani jeden slime ball. A mezi tím, co já jsem těžil, tak Čeky udělal tady ty dvě zlatý truhly. Myslím, že je jasný, jaký je z nich rozdíl oproti normální. Jo, a já nějaký pozor jsem to dělal, ale možná ještě ve videu, ne? Nebo ne? Jo, ty jsi to viděl, u mě, jestli jste se, ne, to jsem dělal o tom už na videu. Jo? Takže, u mě to vidíte asi u Gora, ne? Takže jestli jste se dívali, jestli se díváte u mě, tak jste asi v minulým díle mohli vidět, jak jsem dělal tak ty zlatý truhly. OK, no takže první půjdeme pro gumu, nebo no první musíme jít pro gumu, protože ty elektronické přístroje se dělají z toho, tak, že jo? Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád pondělí 30. května, teďka je 4:45 odpoledne, tak stopky běží a... Stopky ty jo. Já už se ani moc nepamatuju, popravdě kvůli se jde nahoru. Dnesní díl bude asi trošku kratší, jsem zjistil. Tam je mramor vzadu potom. A je tam prostě plná stěna. Ale zombík. Skoč do lávy, blbe. Tak asi ne. Tak počkej ještě. Zapsal jsem si minutku na 20 minut. Uvidím potom, jakolik budu mít ještě času. OK, takže jdeme teda nahoru, ne? OK, já už si musím pamatovat kudy, tak. Tam tou vodou bychom možná, počkej. Ta voda, když vyplujem nahoru... Já vím kudy, já už vím, já už si to pamatuju. Jsem si vzpomněl. My bychom přišli do té trhliny nějak tudy. Tady vidíš to? Jo, už to pamatuju, to si pamatuju. Ale tam je uran nahoře. To je uran. Au, to bylo. Skladne. Aha, ale tyjo. Tam. Okay. Počkej, a teď mě napadla jedna věc, co bychom mohli ještě předtím, než půjdeme na to. Než půjdeme na... Jo, počkej, já se ještě vyklidím inventář. Udělat si armor. Tohle jsem natěžil. Jo, armor a já si musím vzít ještě nějaký jídlo. Hele, vyber si barvu. Červená, modrá, zelená. To je jedno, čeho máme víc. Ježiš, počkej, emeraldu si myslím, že nedá dělat. Ne, z toho se nedá dělat armor, tyjo. Jsem úplně zapomněl. OK, takže počkej, já píšeme si armor. OK, takže to uděláme jinak. Uděláme si armor třeba z... Tyjo, já začala zase, můžu mít armor, že? Počkej, já dám třeba dalších 12, tak počkej, tak. No, bo tak neberem, nebo počkej. Hele, prď na to, že ne armor dělat nebudeme, armor si máš potom z bronzu, si uděláme potom armor až. OK, ale vemku je bouřka, ty krása, slyším až sem. No, to nevadí. Ale, jsem si uvědomil to. Počkej, já ještě to jídlo nemám, ty krása. Já nějaký mám, ti však dám. Jo, ale pro sebou nosím ty upgradey, ty čestky. Ty ti napadlo, počkej, jsou ty baťušky, ty jo, jsem podobal, jestli ten na baťušky nejsou, ty jo, škoda. A tam potom byl uran ještě v tý, ale tady ještě krafťák. Divný. Z prvního dílu. OK, takže tohle bychom měl, tohle, ty jo. No, ty o tom mluvíš první díl, jak kdyby to bylo někde před rokem a on bude někde před včírem. Ne, no jo, ne, no jako, ne, tak na půl, no, tak jakože tam to jsme začali předtím, bylo už před 5 dnama, nebo nějak tak, ale... To je deal ještě možná až 5 dnů. To jsme přišli si v pátek nějak. No i tak jako já vím. Já si třeba mám nekonečnou sérii od těch dobré roky. Co tam je? A? Tohle je papenko prští. Hej, tamhle je taky uran nahoře. V té stěně. Ty velký trhy dělají nahoře. Telefon. Aha, tak já to zatím vykopu.
tady spadne štěrk, výborně. Tak čekaj, tady máš jak potom za sebou tu cestu. Co tady furt cvičí, krásno? Aha, to bude asi tam. Nebo ten ukrát tamhle. Jak myslím, tak myslím, že tamhle vlastně to jsem já vymyslel, ukrát tamhle to. Čiže já jdu už tak potom, a jdeme dozadu toho vodopádu, co jsem vykopal v prvním díle, když jsme tady byli. Jo, to je dneska den. Ach jo, já si uvědomuji, já mám úplně skoro zničený ten krumpáč. Jo, tak, jak krumpáč? Počkej, krumpáčem chceš žít dřevo? No to ne. Počkej, a máš ten kohoutek? Já teda jako mám, ale... Já mám. Jo, to je jedno, si vykraftíme, to se kraftí jenom ze dřeva. Tak jo, já zatím plavu tady nahoru, jak jsme se slavili dolů. No, rovno si můžeš potom vykraftit ty. Ať ti to popíšu, anebo se podíváš do toho, do receptu. OK. Čili tady je ten můj měra vytvořený vodopád. Hej, já jsem to jak bugnul. Tak. To ne. No počkej, ono tam... Ono se dá, když půjdeš jakoby úplně ven z vody, tak víčo, úplně... Tady je creeper, skoro. Ne, na minimálním pixelu běžíš, vyletíš úplně rychle do vzduchu. Po vodě. Jak se mi to povedlo předtím, nevím jak. Už mi to nejde. A bojím se, že to... Je to na vědě, ne, ale ta bouřka se sebe docela štá, že chce spomnout no příšery. To je jedno, pojď, prosím tě, jdeme. A to tady celkem laguje, ty krásu, jak prší. Tak no, má, tak, tak mám, já vypnu to. Tady se ještě vypíná ten déšť, tyjo, taky tím starým příkazem. Tugle Dovn Fall. Jo. Pojď, napsal dobře. Pěkně. Jo. Ale tady nám klíp, protože jsem na hodbou kustrou, čili já mám těžit. První pokus. Hele, tam je nevyměla to být ta bažina, to tam jdeme, tam budeme těžit tak dřevo, jo? Počkej, já jenom odbouknu strom, tak já tak chci, aby tady lítal. Jo. A kde jsi? Tady, počkej, měl bys mě vidět pomalečná. Stoj na místě? Ty bys, tam bys mě neměl být asi. Víš, kde bouchnu creeper? Vidím tu, běž do té bomby, nebo tam by to bouchlo prostě. No. Vidím tvůj nick, no vidíš mě? Tady, pojď se nahoru. Jo, dáme. A pojď semka. Tímhle směrem by to nějak mělo být. OK, vidíš. Hele, tady je ten gumovník. Jo, tam je vzadu džungle dokonce. Já vím. Počkej, už jsi mi zase ztratil, ale. Ale běž tam na tom místě, kde jsem byl já. Už tě vidím, prosím tě. Ahoj. Tady máš tohle. Musíš čekat jako. Já nevím, proč mě se tady v tom asi nějak seká, ty jo. Vedle tady džungle se ti to seká. To je ten důvod. Kam skáte ten gumovník? No, počkej, já se jen zjistím nejdřív, jestli tam není ten. Hej, kam tady doma není ten. Ten odvoď, ten. Zkusíme saplinky, abychom se rozmnožili. Skálky, jo, třeba, teda skál... Jo, mám jeden saplink, nádhera. Skácej, tam, skácej. Už je tu tvoje sekírku, když tam je tyho taky brzo praskne. Je to moje sekírku? Tu tvoje dvojitou. Jo, ale tyjo, a ti se dá utěšit stromy? Jo. Jakože rychle? No, jestli rychle to nevím, je to jen jako asi druhá kamenná sekírka. Či fakt? Jo? Co to vlastně, jestli to je jenom jako na bojový nástroj, by to měl být správně. Jo, počkej, tady dřevo, jak to vlastně, to vlastně vypadá z toho? To je jungle. What? Teď jsem buď jsem blbej, nebo... Tady je další gumovník, pojď ještě tak stěžit, jo, já nemám sekirku. Jo, a mě za chvilku praskne, já to taky, já to taky dotěžím. Já tady, přijde, nejtěž ten rodní blok, hlavně nejtěž ten rodní blok, tady je to totiž vyšší guma. O, to jsem ten archiment dostal znova. Aha, a už mě praskla. Tak já ti napřička vycraftím novou. Hele, nejsou tam někde nějaké, Počkej, tady na mě tady něco padá. Já si dopadá, počkej, já se jdu rychle, pojď, já jsem nejsou, no, to první. Jo, žádně, tady něco teďka spadly nějaký. Ale mám udělat zlatou už sekirku. A ne, tam moc nevydrží. To už je lepší kamer. Tak mě dej. A počkej, něco mě spadlo, co to je? To je guma. To znamená, že jsi vytěžil blok, kde byla ta guma, to je jedno úplně. Tam je další gumovník, tam přede mnou. Jo, ale ne, pojď asi dovnout ze bažiny. A počkej, tak ještě tady ten, když už je tady takhle pěkně. Tak jo, hele, tady je guma dokonce. Tam je rotten flash. To vezmu a... Počkej, jak sapling zase zkusíme. Nechci si tady vzít tu gumu, tady je. Co? Tady je ta guma, jak chci si vzít. No tak vině, to je jedno. Počkej, jenom někdo přišel, či já jdu otevřit, to byla asi ségra. Ani nemusíš dělat střih, já to taky nebudu stříhat. Ok. Give me dremel.
Já jsem tady. Give me dřevo. Give me dřevo. Který? Na dva kusy. To je úplně jedno. Nebo udělej krafťák. A i tak mi dej dřevo. Stačí takhle? Jo. Počkej, já mám ten krafťák. Myslím, že stačí. Ok, tak. Na, tady ho máš. Jsem chtěl udělat ty sekirky. Zapadá slunce. Jsem chtěl udělat ty sekirky. Jo. A zapadá sluníčko. Tam je potom další kubon. Taky bych chtěl udělat ještě ten kohoutek. Ještě dva. Ty, já skoro přesně. Ještě dřevo? Ještě mám ten gumovník. No to je v pohodě. Hej, pojď, já hodím ten kohoutek. Jo, tak počkej. Pojď tam. Škoda, že ten mod... ještě ti dám tu sekirku. Škoda, že ten mod na ty... Tady máš sekirku. Škoda, že ten mod na to, že ti to prostě automaticky dá tu věc do inventáře, jako když ti to dojde. Díky. Prostě nefunguje tak, že když to vyhodíš, to je trošku škoda. Hmm. Ale tak. Počkej, kam jsi došel? Ty jsi šel někam dopředu. Hej, mám kývku asi. Jo, to není kývka. Ne, to je jenom průchod. Tak potřebujeme pomalečku jednou, tak pojď za mnou rychle. Ty jsi kde dělal... Ale ještě jsi, vidím tě. No tam asi někde něco hnulo, ale počkej. Hej, tam ale tam tím směrem není to. Tam není, tam tím směrem není ta bažina, mám nějaký pocit. Tady je zimní bájo vedle mě. Tady bude ta bažina prostě tam tím směrem, já si to pamatuju. Jo. A jaká je pěkný, tyjo, nad tím mesem, ta barva ta je pěkná. Mhm. Já mám rád takový západy a východy slunce nad tím Minecraftem, to je pěkný. A ještě když máš nějaký shader. To jo, ty jo. To zvlášť nádherný. Ale tady jsme na té planině a tam... Jo, tady něco svítí, co to tu svítí? Zorčka. Tam no. Vybojím se to láva, no, ale... Tady jsme byli. No právě. Tady jsme jakoby přišli tímhle... A my jsme šli do oblouku. Jo, tady si to vybavuju, jasně. Bacha, skvěle to ani potom jdou. Já se snažím vyhýbat. Krásu, tady je creeperů. Tady zabiju. Ještě jak zabiju. Tady je creeperů. Pojď za mnou. No, jsi tady. Okay. Já za chvilku už nebudu moc běhat, jo. No, já taky ne. No, za chvilku mě budou chybět čtyři. Jako mám čtyři stejky, no, pečení. Chceš tak najez zatím. Já teď se zatím budu hlídat, bacha, zombík. V pohodě. Já budu zabít. Tady je ta važená, už nemůžu běhat. Se najím. Dobrý, já tady toho zombíka dám. Já mám full hunger bar, já ti hodím aspoň jeden, jo, když už. Okej, okay. Tam taky něco svítí vzadu. Au, jo. Ne. Je, díky. Ten se bude hodit za chvilku. Dobře. Ty jo. Tak. Je ten zombík. A tady máme to, tady máme tu... Je to dobrý tím, že já mám ten waypoint ty druhý nějak i víme kudy zpátky. No tak já taky mám, že jo? No tady jsou ty Hele, počkej, tady někde poblíž jsme byli v té první jeskyni. Tady no. Někde poblíž. No jasně, tady je přímo a tady jsme tam, jsme spavuli tam. A jo, tam je někde spawn. Bacha, pavouk. Jo. Zabíjej. Tady však těž a já se budu postarat o monstra. Okay. Že mám ten červený meč ještě plnej. Jak... Jo, ten gumovník byl plnej úplně tého. Jo. Byly tam tři ty. Takový ty oranžový, víš, co myslím. Gumy. Tam mám dole jsou sugarcane, mám je vzít, pokud se máme něco hodit? Jasně, že budou. Skoro všechno tady je, jako se na něco hodí. Jasně, jak já plně skočím. Jo, tam je skeleton, tak počkej, dřív jen minu toho. Už mi jde, pojď sem. Tak, skeleton mrtvej. Já beru sugarcane, kolik jich to je. Mimochodem, když tak z toho dřeva, toho gumového dřeva nemusíš dělat dřevo jakoby klasický. No. Protože to potom musíš časem našel nějaký přístroj, který je teda pomalej plně šíleně. Tak se z jednoho toho dřeva můžu dělat jedna guma, jakoby není to moc dobrý, jo. A proto to využívá dost elektřiny a tak, ale jako hodí se to. A když si tak myslíš, jestli budeme moc postavit první elektrárnu? V jakým díle? Hele, tady je sapling, tak já ho zmiňu. Ale, už klidně možná v dnešním. Jo? Vzhledem tomu teda, že já nemám až tak moc času, mám 13 minut už od teďka. A natáčíme nějakých 12 11. minut. 11? No, teda mě to píše 12, ale tak. No, 13, tady vidím na Bandicamu, tady mám vlastně nějaký počítač, já už nemusím ani používat stopky, ty kráso. No, já jsem si dal stopky na mobilu, a na OBSko taky dělá stopky. Jo, to jo, vím, že tady na tom Bandicamu tak mám, že mi to zaznamenává určitou část obrazovky a nahoře tady mám záznam. 13 minut, 24 sekund, teďka právě. Jo. To bouchlo. Creeper. Ty já se o to vůbec nestarám, ty jo. Ty krásu, já mám srdíčka, ty krásu. A kdyby u mě bouchl ten creeper, tak já z toho ani nevšimnu, takže. No já prosím tě nějaký jídlo, já mám 2,5 srdíčka a nejde mi to doplnit ještě. Díky, to bude stačit, mě je totiž chybějí 3 hunger bary, takže. Mně nechybí ani jeden naštěstí teďka, takže. Já jsem celá v pohodě.
tady jsou všude jenom ovce, hej, my jsme si měli zkusit. Ale asi my jsme, abych vtáhla, já jsem teďka tam toho vypadla, vždycky vyletí úplně do vzduchu a blbý je to, že se to vždycky bugne do těch stromů, do těch listů. Tady tak. Ještě jedna. Nahoře úplně ta vrchní. Ono je ani nějaká šance, že ti padne, že ho z toho dřeva ještě žíš. Má jako jedna. Jo, to jsem z toho měl předtím. Je to dobrý, hej, ale máš nějaký saplingy? Mám 4 saplingy, dobrý. Já mám 2. Okej, okay, to je celkem dobrý. Tak použijme ten kohout, tak bys viděl nějaký ten gumovník s tím oranžovým tím. Okej, okay, bacha, tam je creeper, tak já jdu po něj. Jo, pravým zložitkem se to dělá, by tě to zajímalo. Jasně. Creeper co, kde? Ne, já jsem fakt slyšel ten zvuk. Dobrý, už je mrtvej, ani nebo, a mám gunpowder. Krása. On se bude hodit, no, myslím, že na nic skoro tady není. Jo, na atomovku, kdybychom chtěli. Alebo TNTčko, prostěcky. Atomovka je asi tak jako TNTček. Bacha, bacha, creeper, já jdu za ní. Jo, to odvedeš už. Okej. Okay. Hele, jestli chceš vám udělat už nějakou tu elektřinu v tomhle díle, tak bych sem pomaličku šel zpátky. Tak já nevím, kolik toho máš teda. Já mám... 40 gumy. A dřeva mám 31 těch. Tak já mám 12 toho dřeva, počkej, jak já ti ho ještě dám. No a jestli chceš, tak tady máš i saplinky. Jo, se budou hodit. Si zasadíme vedle baráku. A nebo přímo v té jeskyni, že to můžeme nasadit. Přesně, hele, on ty teď spadl další sapling, čili to je dobrý. To je dobrý, no, se hodí jako. To vypadl. Creeper. Dobrý, já hodím. No, tak jdeme zpátky už? A to jo. Ať rychle vycraftíme nějaký to. Mimochodem první elektrárnu uděláme už jakoby dneska, protože uděláme jakoby nejzákladnější elektrárnu, která celkem generuje, celkem mají hodně. Ale skoro každá prakticky žádná elektrárna jakoby nic nespotřebovává, jo, když tak vodu nebo lávu nebo tak, jo, žádný jakoby item přímo, jo. Jasně. Ale ta základní první jakoby spotřebovává uhlí, víš co, takže. Jo. Takže je klasická tepelná elektrárna. Jo, generátor. Jo. Přímo. Enderman, opatrně, creeper. A vyrábí se dokonce ze železné pesy, takže, já vím. Jemá návrh, to takže. Creeper, hej, tady prostě všude jsou, já ho dostanu, počkej. Tak dobré. Pak ale jdou kolá dva creepři, tak opatrně. Beru tady toho, bereme, pojď! Oh, tyjo. Dobrý. A skeleton. Další skeleton. To je vůbec nestíhám, ty krása. Je fajn, masa, tady je ropa. To je největší lozi skoro fit, co jsem kdy v životě viděl. Tohle? Ne, to jako sarkazmus. Počkej, ale to je možná tady to pramení, ne? No, všechno. Tak já nevím, máš něco jako kýbo nebo... Ne, to se nebere, to potom se pumpou odčerpá, když tak. Tak počkej, jak já si to ukážu souřadnice, bo se tady mám dávej pojít. Ale to nemusíš, to je úplně maličkej tohle, kámo, to se vlastně ani nejplatí tady na tu pumpu. Pacha, zombíci a creeper. Tě, prosím tě, asi 3 bloky u pumpy. Normálně máš třeba i ložisko, který je úplně skoro, ne na bedrock, ale třeba do půlky, jakoby té země, víš co. Jasně, ale počkej, já bych potřeboval malinko. To třeba... Help? Nebo dám ti třeba portno? Ne, dobře, já jsem tady 2 zombíky a creepera. Pavouk, 2 creepři, hej, tady je prostě creeperů jak cip. Jo, jsem se úplně... Počkej, kde jsi? Aha, dobrý, dáme. No, já jdu směrem trhlina, takže... Jo, tak prostě... já se taky snažím. A moje waypoint je 100 metrů. Já mám, no, taky 100 metrů, no. 140, teda dobře. A barák mám 80, přitom to jakoby, ten mám dole. To je taký zvláštní. Já jdu prostě za waypointem trhlina, no, to je tam kousíček, čili tam by jsem taky někdy tak taky. Zašel, že tam toho bylo ještě hodně, tam byl urán, tam toho bylo fakt... Jo, to se taky zdálo, že tam bylo toho hodně, ty, když jsme šli nahoru. Ale ne, já nemyslím tam tu velkou tu, co vede na poroch, já myslím tu, co jsme našel teďka. Aha. Mezi natáčení. No já tu jsem... Tu mám právě označeno. Aha, tak já mám... A tu mám 90 metrů ještě. Díká moja teďka, tyjo, já už jsem mu skoro u té trhly naší. Jo, úplně, já jsem mrtvej. Nebo ne? Nebo ne? Já nevím. Proč jako myslíš, že bys měl být mrtvej? Mám měl jsem 2,5 srdíčka a jde po mně úplně šíleně moc mobu. Jo, tady po mně říká, okay, něco střílí, ale v pohodě. Hele, tady je kráva, dobře buknutá, ahovaní buknutá, tady chybí blok. Hele, chvilku je den už, to teda fakt super, znamená, že jsem došel domů. Jo. Do, úplně ne, už tě. Hej, jako my se tady docela dáváme, tyjo, bez brdění. Ježišmarja, já můžu, jedno srdíčko! Odpoj se, již tak, ne, však pohodě, se odpoj. Pohodě. Ale počkej, tady je ta trhina, ne, jasně, já jsem u trhiny. Já jsem už tady, jako taky, v té trhiny. Já jsem tu trhinu našel díky tomu mramoru, co je tady na to stěně. Ten mramor taky potom musíme někdy vytěžit. Jo, musíme, no. 17 minut na to, že, tak stihneme ještě tu elektrárnu. Ale mám, no, nestihnem. Mám tak 3 minuty. Jasně. 4 minutky. No to můžeme začít potom v tomhle díle, jak chceš. Jakože to dotočíme ještě. Potom někdy to dotočíme, nebo
Nebo to uděláme tak kratší trošku díl. Možná by... Tak chytně kratší, to je asi jedno. On to nevadí, teď natáčíme jak dlouho? 20 minut? Skoro 20 minut, přesně 19 minut. No. Počkej, kolik se tam šlo, už se tam pamatuju. No, takže mám začít nějaký 20 něco minut, to je podle mě tak akorát, že jo. Hele, mám tě portnout, jsem tady doma už úplně. Aby jsme ještě rychle stihli tu... Nechceš? Dobrý, už jsem tady v té druhé trhlině, jdu do té třetí a ší už. Ale tady ještě hodně... Zde, vyházel ten šachen. Binec. do té česky. Takže to. OK. Ještě jsem základní. Jsi tak hezky uspořádal, tyjo, jak jsem to dal ten. Tohle to lepší, nebo? Je to lepší, takhle to je. Takhle se mi to líbí, takhle se mi to líbí. A tahle barva se mi líbí. A dám si tady waypoint základna. OK, hele, rychle jdem udělat, ten generátor udělám rychle, jo? OK, a budeš něco tak pomáhat trošku? Jasně. To potřebuji gumu, a my ho musíme ještě přepálit. Oh, fail. Ne, ne, to potřebuji tam dát. Ne. Kukejny. Ježmarja. Maso. Spider eye, tyčky, hlína. Kosti, gunpowder, ten koutek si asi nechápu. Hej, máš ještě nějakou gumu nebo ne? Gumu? Ne, jo. Hele, budeš trošku craftit tady ty, jo, nebo tak. Okay. Čiže, když tak si najdi generátor, napiš si tam gene. Počkej. A ti dám nějaký úkoly, jo. Hele, udělám rychle, ještě klasickou pec udělám rychle, máš nějaký kum. Mám. Máš nějakou klasickou pec rychle? Ne, ale já si můžu dokraftit, počkej, máme kobl? Ne, já nemám kobl vůbec, ani jeden. Tak asi ne, já tak když tak já vezmu železo, udělám takovou tu pec, udělám takovou tou horší variantou, tu železnou přímo. Jasně. Tak, mám ale železnou pec. A jaký generátor, mám tady asi? Generátor úplně klasický je tam napsaný. Engine generátor. Ne, klasický generátor, jenom generátor to musí být napsaný. Jasně, a má to generátor mám. IDčko 249, 246, tak. Mám. Dobře, takže budeš kraftit. Aha, to musí kraftit jenom baterka. No baterku ani nemůžeš vykraftit, tak si napiš batery, protože tam je napsaná, tam je ta jakoby úplně jakoby nabitá, víš co, takže to nemůžeš. Batery a nic. Napiš batery. RE batery nebo? RE batery a to první, co tam jakoby je. 30, 239. Počkej, ti to řeknu. Jo, 30, ano. A no. Víš co, jak se kraftí, vidíš to? Jo, a co je to copper cable, to počkej, se ještě musím podívat. Zkus to. Rubber, potřebuji nějakou tu gumu, potom jo, už copper. Jasně. Už mám gumy celkem dost, tady máš. Tak počkej, jak jej hodíš? Jo. Já se tím udělám ten macerátor, okej? Okay? Je trošku složitější na výrobu, to je ten, jak jsem ti říkal, ty prášky, jak jasně. To dělá. Počkej, Ika se ještě potřebuji počít tady to, ne, celkem, teda celkem sakra těžký na výrobu. Je, hele. Budík. Ok, mám jednu minutu. Jo, tak počkej, já už mám tady ten kopr a... Udělej generátor a končím díl. Jasně, počkej. RS a TIN. Počkej, že nějaký RS a TIN. Mám? Takže asi na... Hele, to je creeper vedle tebe, počkej, ho zabít. Je, prosím tě, zabij ho. Ježiš, au, já mám dvě HPčka. Takže já už mám baterku. Rychle to udělej. Chceš ty, já ti dám tu ocel, ten refinat iron, jo? Ok. Máš. Tady nám raději nám rovnou všechen. Tak. Počkej, ještě se musím pak se tam vykraftit tady to. Jasně. Počkej, my potřebujeme plnou baterku, ne? Ne! To jenom ukazuje, to nemusíš, to nemusíš. Machine block. Potřebuji nějaký machine... To se dělá... Jasně, máš... to... jasně, dobrý, já už vím. Máš dostat také refinat iron, nebo nemáš? Teď ještě nějaký hodil pod tebe. Dobrý, já to mám už. Počkej, ještě iron furnace potřebuju. Vykopeme, nebo? Tady ta jednou žopu, tak já ho vykopu. Okay. A potom baterka nahoru, jasně, tak ji prostě hodíš. A prosím tě, prosím tě, ještě takový jeden problém, jo. Hlavně to musíme umístit nějak logicky, protože když to... To umístíme až v dalším díle, okej? Okay? Protože, okay. Protože to položíš a pak to vykopeš, tak ti z toho padne jenom ten machine block, jo? Jasně. To právě je na to složitý, protože to i v realitě, když si rozkopeš jako jo. Nějakou míčku, tak musíme to mít šroubovák. Jasně, tak to ukončíme. Okej, okay, ukončíme, pojďme tam na to naše místečko, já vezmu... Jo, ale bacha, tam vyskle to vzadu, tak já jdu ještě v rychlosti killnout, ty tamhle tím postav. Já takhle to udělám takové schody, mini. Dobrý, uhoř, nejde. Okay, tak pojď se mám... Počkej, už jdu. Je. Yeah. To je nechytné. Jo, už musím běžet. Ok, takže doufám, že se vám dnešní díl líbil. Jestli jo, tak dejte like. A odběr, jestli ho ještě nemáte, abyste viděli naše další videa, že jo? Jo, z této série. A my vám teda ještě jednou děkujeme za shlídnutí a zase někdy ahoj. Čau.